Dobrý den. V tomto videonávodu se vám pokusím představit svůj programek na animování trasy cesty do mapy. Budeme si to vysvětlovat na mapce, kterou jsem dělal ke své japonské cestě. Tady vidíte, je to první část té trasy, kde přejíždíme z Osaky přes půl Japonska do Kamakury, která je nedaleko Tokia. Mapka se v tomto případě nebude pohybovat, bude neustále stát okno na jednom místě, nebudeme se vzdalovat ani přibližovat a bude probíhat pouze ta animace. Můžeme si to předvést, já to vrátím zpátky takto. A vidíte, vyjíždíme z Osaky, tam máme nějaké červené kolečko, změní se v šipku a přejíždíme do Kamakury. Takže jak něco takového můžeme udělat? Otevřeme si excelovskou tabulku s tím mým generátorem animace. V tomto případě se jedná o generátor verze 4. Zde už jsou vyplněné nějaké body z předchozí animace. Předpokládám, že je budeme měnit, takže můžeme zmáčknout oranžové tlačítko Reset. Tím se všechny předchozí údaje vymažou. Takže na druhou stranu je to trošku nebezpečné tlačítko, takže si dávejte pozor, kdy ho použít. V první fázi bychom měli nastavit základní parametry programu. Ty jsou tady v té modré tabulce v levé části Excelu. Musíme vyplnit cestu, na které se nachází instalace programu ImageMagick. To je vlastně ten animační program, který bude všechno dělat. Můžeme použít tlačítko Hledat, vybereme adresář, ve kterém se nachází soubor Convert.exe. Zmáčkneme Otevřít a cesta se nám vyplní. Stejně tak ho můžeme standardně vyplnit ručně. V dalším řádku je název nějakého dávkového souboru, který budeme generovat. Tímto souborem budeme vlastně ovládat ten program ImageMagick. Já jsem zde zvolil jednoduchý název test.bat. Potřebujeme nějaký adresář, do kterého se budou výsledky ukládat, výsledné obrázky, a kam se uloží i tento dávkový soubor test.bat. V mém případě je to na disku E, adresář tmp cíl. Prefix. Jednotlivé obrázky, které se nám budou generovat do tohoto cílového adresáře, můžeme od sebe odlišit nějakým prefixem. Je to z toho důvodu, že kdybychom dělali několik animací, tak abychom si jednotlivé obrázky nepřepisovali. Jaký prefix zvolíte, záleží na vás. Já jsem si nějak zvykl používat prefix například pro první animaci 0,1 podtržítko, pro druhou 0,2 podtržítko a tak dále. Ale závisí to jenom na vás, takže nechávám zde 0,1 podtržítko. Výsledné obrázky se budou ukládat v nějakém obrazovém formátu. Může to být formát JPG, to je asi nejběžnější formát. Pokud byste chtěli dělat obrázky s průhledným pozadím například, pak by připadal do úvahy formát PNG. Takže ponechám JPG, protože to asi naprosté většině lidí bude vyhovovat. Dále potřebujeme nějakou mapu, na pozadí které budeme animovat. Takovou mapu jsem si vytvořil tady pomocí satelitních snímků firmy Nokia. Nokia, protože se mi ty jejich satelitní snímky líbily. Samozřejmě můžete použít zcela jakoukoliv mapu. Cestu k mapě opět můžeme buď zadat ručně, nebo můžeme použít vyhledávací tlačítko. Já to tady zkusím smazat ty údaje, zmáčkneme tlačítko Najdi
a použijeme mapu Japonsko detail 1. Zmáčknu na otevřít a vidíte, vyplnila se jak cesta, tak šířka mapy a výška mapy. Tyto dvě hodnoty jsou potřeba pro generování, aby se mohlo kontrolovat, jestli náhodou negenerujeme něco, co leží mimo oblast mapy. Další věc, kterou potřebujeme, je nějaký adresář, do kterého se budou ukládat dočasné soubory. Těchto dočasných souborů je taky poměrně velké množství, může jich být několik set megabajtů, takže zvolte nějaký adresář na disku, kde je dostatek místa. Další věc, kterou potřebujeme vědět, je nastavení videa. V Indonésii jsem používal normální standardní digitální kameru, která zaznamenává obraz v rozlišení 576 x 720 bodů v normě PAL, tedy 25 snímků za vteřinu. Takže je zřejmě logické, že budeme vytvářet animaci, která bude mít stejné rozměry, tedy 25 snímků za vteřinu, šířka výsledných obrázků jednotlivých bude 720 bodů, výška jednotlivých obrázků 576 bodů. Dále potřebujeme nastavit, jak širokou stopu budeme kreslit. Pro obrázky o šířce 720 bodů mi připadá rozumná šířka stopy 6 bodů. Samozřejmě vyzkoušejte si, může být o něco větší, o něco menší. Barva stopy, já jsem zvolil zelenou barvu, ta má v HTML formátu označení křížek 00FF00. Trochu bližší informace o této HTML notaci najdete v písemném návodu na mých webových stránkách. Ukáže to například takovéto číslo i GIMP. 3D efekt stopy. Tento program umožňuje kreslit buď jenom takovouto plochou čáru bez efektu. V případě, že je to 3D efekt, přidá se vlastně na jednu stranu stín a na druhou jakoby odlesk. Tento 3D efekt bohužel poněkud zdržuje animaci, takže pro první fázi, kdy budeme pravděpodobně jenom zkoušet, jestli nám všechno funguje, jak má, je lepší 3D efekt stopy negenerovat. V takovém případě do tohoto pole G26 vyplníme 0. Stín pod stopu vidíte tady nebo zde, prostě vytvoří nějaký takový 3D stín. Opět trochu to zdržuje a připadá mi, že ten stín je tam víceméně zbytečný na té mapě a vlastně jsem ho nikdy nepoužil. Proto do tohoto pole zadávám ne. Pokud byste chtěli vyzkoušet, jak to bude fungovat se stínem, napište sem slovo ano. V dalších polích se definuje logo nebo obrázek, který se vkládá na konec stopy. To jsme konec konců už viděli. Někde nějak nám to stávkuje, usnul disk. Takže jak vidíte, to je tady ta šipka, to by mohla být tady ta červená šipka. Takže ta šipka se může vyplnit sem do tohoto řádku. Já to dělat nebudu, protože si ukážeme jinou možnost vkládání šipky, která nám umožní vložit šipku, ale v některých místech odlišný symbol, v našem případě kolečko. Takže pokud nevyplníme pole G30, je v podstatě zcela jedno, co je v následujících 4 polích. Barva neaktivních úseků stopy vysvětlíme si později, necháme nevyplněné. Barva měst v tuto chvíli necháme nevyplněné, vysvětlíme si taky později. Když jsou nevyplněné tyto 2 pole, je v podstatě jedno, co je v těchto následujících 3 polích.
Tím máme nastavené základní parametry projektu a dostáváme se k vlastnímu generování. Říkali jsme si, že budeme animovat jednoduchou lomenou čáru. Tu nadefinujeme v mém programu tím, že vyplníme do sloupců I a J jednotlivé body, přes které má tato lomená čára procházet. Tyto body si zjistíme například v libovolném kreslicím programu. Já používám GIMP, takže v GIMPu se pozice kurzoru objevuje tady v levém dolním rožku. Pokud používáte jiný kreslicí program, objevují se ty body pochopitelně někde jinde. Říkali jsme, že pojedeme z Osaky, takže Osaka má v tomto případě souřadnice 940 591, pojedeme do Kyoto, to je nějakých 971 560, přes Nagoju až do Kamakury. Jednotlivé souřadnice si musíme někam poznačit a následně je zapíšeme do té tabulky. Já, abych nezdržoval, si převezmu ty hodnoty z jiného excelovského listu, Ctrl copy, a vložíme je do naší tabulky. Tím je nadefinovaná jednoduchá lomená čára. Sloupce K, L, M, N není nutné vyplňovat, vyplní se sami. Ty bychom vyplňovali v případě, že bychom chtěli kreslit nějaké kruhové oblouky. Následuje trajektorie posunu středu okna. Opět jsme si říkali, že v tomto případě nebudeme posouvat oknem, takže vlastně nás zajímá pouze jeden jediný bod, a to je střed okna, které budeme snímat. Tento červený rámeček znázorňuje výřez, který budeme používat pro prvních několik mapek, takže si musíme opět někam poznačit souřadnice jeho středu, to je 1151 588. Takže přepnu se sem a napíšeme trajektorie posunu 1151 588. QRST sloupce nemusíme vyplňovat, protože ty se vyplní sami, pokud nepotřebujeme měnit polohu středu okna. Šířka okna. Generujeme video 576x720 bodů, tedy šířka je 720 bodů. V mém případě budeme používat měřítko 1:1, takže vlastně budeme i snímat z mapy obrázky se šířkou 720 bodů. Tím, že budeme používat konstantní šířku okna, nemusíme vyplňovat následující sloupce V a dvojité V. Poslední, co nám v tuto chvíli chybí, je délka jednotlivých úseků stopy ve vteřinách. Můžeme sem zadat nějaké číslo, já nevím, třeba 1 vteřina a tak dále, ale tím by se nám stalo, že jednotlivé úseky by se animovaly rozdílnou rychlostí. Je asi hezčí, když se všechny animují stejnou rychlostí. Pro tento účel jsem tady naprogramoval automatické rozpočítávání, takže když si nastavíme sem například délku videa 12 vteřin a zmáčkneme tlačítko rozpočítej, vytvoří se nám tady jednotlivé časové úseky, které odpovídají délkám těch jednotlivých úseků a dohromady tvoří ty jednotlivé délky těch 12 vteřin, které jsme chtěli. Všimněte si, že se nám tady v tomto kroku už vyplnily další body, sloupce KLMN. V tomto případě vlastně bod přes je totožný s bodem odkud, tím je definovaná přímka, a bod kam je vlastně ten samý bod, který je o řádek níže v prvním sloupci. Takže vlastně tyto sloupce můžete vyplnit ručně, ale nedělal bych to, je to zbytečná práce.
Takže měli bychom mít v tuto chvíli vyplněné všechno, co je nutné pro zcela základní animaci. Takže zkusíme si zmáčknout tlačítko generovat. A vyskočilo nám okénko, které nás informuje, že byl vygenerovaný skript do toho našeho cílového adresáře a bude generováno 300 obrázků. Celková délka videa je opět 12 vteřin, stejně jako je napsáno zde, ale může to být nepatrně odlišné, protože tam dochází k nějakým zaokrouhlovacím chybám, takže to může být o nějaký snímek víc nebo o nějaký snímek míň. Není to natolik závažná chyba, abych se tím znepokojoval a nějak to řešil. Takže přepneme se do našeho adresáře cíl. Vidíte, zde už se nám vytvořil ten soubor dávkový test.bat. Dvakrát na něj kliknu, otevře se nám černé dosovské okno a jsme informovaní o tom, že se generují nějaké dočasné soubory. Ty se vytvářejí do toho adresáře dočasných souborů, který jsme definovali. Nakonec na konci generace budou smazány. A nyní už se nám generují jednotlivé snímky. Když se podíváme opět do toho adresáře cíl, ty dané snímky vidíme. Takže já otevřu ten první. Vidíte, tady máme nějaké zelené kolečko a když se budeme postupně přepínat dál a dál, ty kolečka nám vlastně tvoří tu jednotlivou tu celkovou stopu animovanou. Přepnu se tady někde níže. 255. Vidíte, už máme tuto jednoduchou lomenou stopu naanimovanou. Slíbili jsme si ovšem, že na konci této stopy bude trojúhelníček, který bude ukazovat ve směru animace. Takže co s tím? Jedna možnost by byla, že zadáme cestu k souboru s obrázkem tohoto trojúhelníčku, který se bude vkládat do tohoto pole. To má tu nevýhodu, že by vlastně po celou dobu animace jsme museli používat jeden jediný obrázek. Proto jsem vlastně vymyslel jinou metodu, která je nadefinovaná na listu 2 této excelovské tabulky. Sem můžeme nadefinovat vlastně soubor loga, které se bude vkládat s přesností na jednotlivý snímek. Takže my můžeme říct, že například ve snímku 0 bude ono dané kolečko, o kterém jsme se bavili, potom v dalších snímcích bude šipka a někde v nějakém tom posledním kolečku bude, v posledním snímku bude zase kolečko, jakože jsme dojeli do daného místa. Takže se na to zkusíme podívat. Najdeme si soubor s daným kolečkem, takže to by mohl být například tento bod 18x18. Otevřeme od snímku 0 do snímku 0. Rotovat nebudeme rotovat, stín pod logo dávat nebudeme. Zmáčknu na stav sloupce CDE a vidíte, ten jeden řádek se nám vyplnil. Nyní už můžeme vyplnit ty další segmenty, takže do snímku 300. Takže od snímku 1 do snímku 300 budeme vkládat šipku. Šipku už musíme rotovat, takže napíšeme ano. A musíme si najít tu šipku, takže šipku mám někde tady, vezmeme tu menší šipku 34x34, kliknu na nastav sloupce CDE a vidíte, vyplnili se nám vlastně do všech těchto jednotlivých sloupců, nebo do všech jednotlivých řádků informace o tom, že se má do toho obrázku vložit daná šipka. Takže kliknu opět na libovolné tlačítek generovat. Aha, a vyskočilo nám chybové hlášení nebo varování, že v cílovém adresáři se nacházejí soubory se stejným prefixem. Takže to je jenom varování, že když budeme generovat, tyto soubory přepíšeme. Jsme ve zkušební fázi,
nevadí nám to, takže zmáčknu klidně OK. Naskočí nám přesýpací hodiny a dávkový soubor byl vygenerovaný. Takže přepínám se opět do našeho adresáře cíl, najedu si na poslední soubor test BAT a zmáčknu, dvakrát na něj kliknu. Opět se nám generují dočasné soubory. (270 ze 300), výborně, a už se nám generují jednotlivé obrázky. Když se teda podívám do adresáře cíl a kliknu si sem, aha, takže v osadce máme červené kolečko, podíváme se na druhý snímek, kolečko se nám změnilo v šipečku, pojedeme dále, je to šipka na zelené čáře a šipka nám ukazuje vlastně pořád ve směru animace. Tak, generování se nám mezi tím ukončilo, takže si otevřeme onen poslední snímek 300. Vidíme, že jsme dojeli do Kamakury, ale máme tady pořád ještě šipku. Já jsem si říkal, že by bylo dobrý, kdybych se nám tady objevilo velké červené kolečko opět, jakože jsme tam dojeli opravdu. No tak nic jednoduššího, přepneme se opět do naší tabulky, přepneme se na list 2, skopírujeme si cestu k tomu našemu bodu, Ctrl copy, a přejedeme vlastně na ten náš poslední 300 snímek. Tak. A vložíme ho sem. Přepnu se opět na list 1 a zmáčknu libovolné z tlačítek generovat. Opět jenom varování, že se nám přepíšou soubory. V tomto případě pořád nám to ještě nevadí, pořád jenom zkoušíme. Přepnu se do adresáře cíl a opět dvakrát kliknu na adresář test. Opět se nám vygenerují dočasné soubory. Teď to zase na chvilku přeruším, protože nemá cenu čekat. Tak, jak vidíte, animace pomalu dobíhá, 300 skončila, takže se opět přepnu do našeho adresáře cíl a zapnu si tady nějaký jeden z posledních snímků, takže to máme pořád ještě šipečka, bum, a máme tam kolečko. Další věc, která se mi nelíbí, je, že tady například projíždíme městem Kyoto, ale to kolečko nám úplně zmizelo pod tou čárou. To samé tady ve výchozím bodu v Osace nebo v Nagoji, kterou projíždíme. Takže jsem tam doprogramoval možnost, abychom si ty kolečka tam mohli znova naanimovat. Takže co s tím? Přepneme se do naší excelovské tabulky a přesuneme se až do sloupce AI. Ve sloupce AI nadefinujeme, ve kterých ze zlomů chceme animovat, protože ono těch zlomů samozřejmě máme více, takže například tady neprojíždíme žádným městem, takže tam kolečko animovat nebudeme, takže budeme animovat v prvním úseku, na začátku prvního úseku, na začátku druhého úseku a na začátku čtvrtého úseku. Jo? Takže první, druhý, čtvrtý. Přepnu se sem a budeme kreslit tedy v prvním, druhém a čtvrtém. To je to není všechno. A musíme ještě nadefinovat, jaké kolečko se má kreslit. Takže barva měst, mně se líbí, že je to kolečko bílé, černě lemované. Takže bílá má v HTML formátu znak křížek, FF, FF, FF. Průměr kolečka, když máme stopu 6 mm, tak kolečko by mělo mít něco kolem 6 bodů, ale záleží samozřejmě na vás, může být i větší.
Já chci to kolečko mít černě lemované, takže černé lemování má označení kříž a samé nuly, 6 nul. A to olemování nemusí být nějak zvlášť výrazné, já ho chci mít takové, jak jsem to vlastně měl dříve udělané v té mapě, jo? Takže vidíte to tady, že to lemování je jednobodové, takže si ho udělám taky jednobodové. Takže vlastně jenom to zopakuji, do sloupce AI, do těch zlomů, kde chceme kreslit kolečka, napíšeme A nebo ano a nadefinujeme tady v té dolní části základních parametrů, jakou barvu má mít střed města, jakou barvu má mít olemování města, jaký má mít průměr dané město a jaké má být lemování. To lemování se nám přičítá k tomu bodu, jo? Takže když máme 6bodové kolečko, lem 1 mm, 1 bod, tak vlastně budeme mít celkem kolečko o průměru 8 bodů. Takže klikneme opět na naše generování, opět varování, že přepisujeme, nic se neděje, takže potvrdím pomocí OK. Byl vygenerován, přepnu se do ETMP cíl a znova spustím test BAT. Počkáme si, až se dogeneruje. První snímky jsou vygenerované, takže se přepnu do adresáře cíl. Podívám se, co se nám tady děje. Tak vidíte, tady máme to červené kolečko, vlastně nevidíme nic. Takže se přepnu kousek dál. Aha, ale tady už je vidět, že vlastně na začátku je kolečko. Přepnu se do nějakého bodu, který je vzdálenější. Generujeme teď stý snímek, takže 87. můžu otevřít. Aha, v Kyoto nám to funguje taky, výborně. A když se podíváme tady někde na nějaký 130. snímek, ano, už je vygenerovaný. Ano, i v Nagoi máme kolečko. Takže ještě poslední věc, kterou si můžeme ukázat, je to ten 3D efekt. Tady máme udělanou jenom tu jednoduchou zelenou čáru. Takže se můžeme zase ještě přepnout do té tabulky a do pole 3D efekt zadáme nějaké číslo. Toto číslo musí být výrazně menší, než je celková šířka stopy. Takže jsem experimentálně zjistil, že pro šířku stopy 6 je 3D efekt o šířce 1 bod vyhovující. A opět si to můžeme nechat vygenerovat. Přepnu se do cílového adresáře, je to pořád to samé a to samé kolem dokola. Necháme generovat. Vidíte, teď tentokrát už to jde bohužel pomaleji, protože ten 3D efekt zabírá dost procesorového času. Takže počkáme si, až se nám vygeneruje, dejme tomu 15. snímek. Přepneme se do okna cíl a podíváme se, jak nám to tady někde u toho a v tuto chvíli už 25. snímku vypadá. Aha, pokusím se to trošku zvětšit. Vidíte, je tam nějaký stín, na spodní straně je ta čára tmavší, na horní světlejší jako odlesk a stín. To je všechno. Přeji vám příjemnou zábavu při vytváření map.